Čau lidi, vítejte u nového videa. Nacházíme se v Plzni. Mráz přijel do Plzně v kraťasech, v kterých odjedu celou zimu, protože to vás jenom zesílí. Pojďte se podívat do nového gymu, který je otevřený necelých 14 dní. Uvidíme, co tam bude cvičit za crossfitáky, dáme nějaký trénink a trošku to prošmejdíme. Tak se na to se mnou pojďte podívat. Takže prvního crossfitáka, kterýho jsme tady v crossfit Plzni potkali, je Hans. To bych vůbec nečekal. Jo, čekal. Ale musí se začít vždycky tím nejlepším prostě. Hans je prostě crossfiták už a žádnej tyhle nebo... Jak by ses vůbec nazval prostě? Já nevím. Jak by ses jako popsal těm lidem, protože ty jsi vole nejsilnější strongman v roce 2021 tady v Česku. No. Pak si býval, vole, fyzik. No. A? Crossfiták? Nebo ty vat? Já nevím, hele, prostě trojbojař jsem nějaký, jsem tam měl nějaký rekordy v tom deadliftu a tak, nějaký totály jsem nazvedal, nějaký ty stromeny jsem porazil, nějaký ty války jsem taky... Já nevím ani, co jsem jako... Já bych to asi shrnul, protože jsi všestranný kompletní, komplexní atlet, takže jsi crossfiták, no. Dá si, jsem youtuber. Tak. Tak. Hanzi, jak se daří teď? Vlastně dlouho jsme se neviděli. No, tak jako ve svých videích jsem říkal, že jsem prodělal covid, takže jsem byl teď zavřený doma, takže jsem rád, že to mám za sebou. Svět je zase do hajzlu, já mám prodělaný covid, takže můžu se dojít, můžem dojít do restaurace. Dneska se můžem dojít najíst normálně. To je pravda, no. Je to paráda, jinak se mám krásně, malý roste, skvělý, zdravý, já si to užívám, já jsem v pohodě. Ale co tréninkový období tvoje, makáš, připravuješ se na něco, nebo máš takový jako rest do konce roku, pohodička? Ale já mám pohodičku teď, jsem odpočinkový, jsem to valil zase od ledna prostě do teď, tak to tělo si musí trošku odpočinout, i když mě to nebaví, je to nuda prostě, moc se nezvedá, takže právě v tom odpočinkovém období chodím, buď mám resty, nebo chodím na crossfit. To je stejný. Jsem zvědavý, co dneska ukážeš na tréninku teda. Máme připravené nějaký zvedačky, stojky, točky na hlavě. Ty vole, dneska pademe vůdka jak blázen. Hele, ty vlastně, nebo lidi už asi ví, že měly být i války, ty asi teda teoreticky nebudou a budou se přesunout po novém roce. Tam by se měl být s nějakým zahraničním závodníkem. Jo, jo. Byli připraveni dva borci vlastně, jeden z nich vlastně účastník World Strongest Man. Takže já jsem vlastně na války nechtěl, protože jsem byl po koroně, nebyl jsem ready, takže by ho dostal Kuba a jestli to korona posrala teď a války nebudou, tak doufám, že budou o trošku díl a toho borce si vezmu sám. A nevíš zatím jakoby nějaký třeba další battle nebo další závod, na který by ses chtěl přichystat? Zatím Hele, neplánuješ nic? Já tak se nikdy nepřipravuju na ty závody jako nějak napřímo. Spíš si prostě vždycky připravím nějakou tu přípravu a když kolem toho budou prostě nějaký závody, tak půjdu. Jakože nejsem takový jako... Ty jsi vlastně celoročně pak ve formě a jsi připravený podat nejlepší víkend, teda nejlepší výkon kdykoliv nejlepší o víkendu. Víkend o víkendu. Jo, viď? Jo, je to tak, akorát vždycky právě také před těma Vánocem asi dávám takový voraz, prostě to tělo to potřebuje, no. Občas si oddychnout. Dneska jsme tady v novém boxu v Plzni, CrossFit Plzeň. Co na to říkáš, na to? Líbí se ti tady, nebo? Jo, tak je jak to zase, vnímáš, je to zase novinka, tak CrossFit Plzeň znáte z válek, ty ještě kdysi tam se válčilo jak hovado. To bylo ještě venku i před tím gymem, tam pod mostem. No, ale právě tady je to úplně nový prostor, je to vysoký stropy, že jo, takový americký styl, je to dobrý, no, akorát je to jenom crossfitový. To jo, no, mě jako je pravda, že mi se to taky líbí a kdyby tady třeba pár strojů bylo, tak je to úplně... Trošku ta silovější, top. Kdyby tady byla ta silovější zóna ještě k tomu, tak by to bylo top. Vlastně mají tu i saunu s výhledem do gymu, viď? Můžeš si dát po tréninku saunu a koukat, jak třeba krása tady zvedá, nebo tlačí saně, nebo chodí po rukou. Můžeš tady běhat nahej, můžeš tady všechno. Přesně tak. No, tak jdem zamakat, něco vyzkoušet. Úplně se toho bojím, protože jsem už, dneska mám právě rest, dneska mám odpočinkový den, takže... Crossfit tak to je dobrý, to bych ti mohl stíhat, aspoň. Crossfit je jediná šance dneska, jediná cesta. To tě posune právě, tyhle, crossfit. Ale a co závody, ne? Vlastně nepinknete i ty naše třeba zimní gamesy, nebo nějaký další zimní gamesy, kdyby měly být? Jako já nevím, jako... psal mi Fifi, že jste nepovím, že chci zkusit, jako ve dvojičkách. Jenomže...
teď, to je za měsíc už. Za měsíc, to nestihnu nafízovat asi. Tak na crossfit, tak ty fízu máš jako? No ty ne, jako ne. 4 workouty za den by si mohl tam hecnout jako. Ty, hele, trošku mi to hlodá v hlavě. Napište Hanzovi, že ho chcete vidět prostě na crossfitových závodech. Já jsem právě Fajfyho odmít, že tam bude, že budou války. No jo, právě vlastně. A když války nebudou, tak jako by to, ale zase už je jenom měsíc to. A budu muset probrat s Fajfem asi. Já ti pak dám nějakou lekci ještě před závodem a... Ty vole, tkáno, to by bylo blbý, kdybych to tam ještě to někoho porazil. Ty by si byl v jednom roce, by si byl nejlepší strongman, ty vole, který váží 120 kilo, nebo kolik jsi tam měl, a ještě zároveň nejlepší crossfiták, to už by byl, to už by byl konec lidi, ty. Já bych byl nejlehčí strongman a zároveň nejtěžší crossfiták. To je ono, to je ono. V jednom roce, ty vole, dva tituly. Ježišmarja. Takže my jdem zamakat a uvidíme, jak si s tím Hans poradí. No. A uvidíme, co korona, jestli byl ty Games nebo budou. To je pravda. Ale ne? Vypadá to asi špatně. Vypadá to na hovno. Po případě to přesuneme a uděláme z toho o to větší show, ne? Tak, tak, tak. Určitě. Jestli to neproběhne, tak uvidíte pořádnou show. Jdem na to. Příští rok. Jdem na to. Co, Palo, zaječí? Jdem na to. Ten, co ty děláš, že máme kameramana, vole. On to nezapnul ani to video teď, vole. Teď to tam je na stativu, vole, ale musíme vypadat, že máme prachy na kameramana. Tak jdem na to, já to jdu vypnout, vole, já. Jdem vypni to. Jdeme týmový workout. 3 minuty, maximální počet opakování. Ground to overhead, ze země nahoru, začínáme na 80 kg, pak přidáme na 90, pak na kilo a poslední kilo, kilo 10. Nebo kilo 20. Mě stáhá ten strongman. Jdeme do druhého kola. 90 kilo. To už je víc než já. Dobrý warm-up, konečně před cvičením. Jo, to je piči. To není pro tlustý tady to do píči. Kurva. Ty vole, zavařilo mě to. He, dobrý, Hans, voleš. Silnej, to by byl, vole, crossfit. Tak tady je přesně poznat, jak mi chybí ta mobilita, protože kdybych si to uměl hodit jako dobře přemístit, tak z těch ramenů už to hází snadno, ale prostě tam pak táhneš si volu a
Mě to je nepříjemný na ruce, já prostě nedokážu tam složit ty ruce, takže to musím právě takhle, no, na huláta. Ale teďka, fertig máme, dnes. Tak jsme zahřátý a jdeme na pořádný workout s Hanzem, týmový battle, aby se připravil na ty týmovky v zimě. Čeká nás teď vlastně kettlebell 32 na snatch, 24 opáček do 2 minut, 30 kalorií na skierku do 2 minut, 16 kliků ve stojce do 2 minut a pak musíme dát minutu v L-situ. Jak se na to těšíš? Cítíš něco po první, vole, po první zrekce? Poprvé se cítím, vole, jak důchodce už, takže teď bude... Ne, tak jako, není to protlustý, vole, no. Já jsem byl teď 3 týdny doma, vole, zavřený. Není to prděl, vole. Já jsem mu přijel vylečit z té korony, vole, takže když budete potřeba, tak mi napište, já vás vylečím, vole. Ne, to se, crossfitem se to léčí, takže vlastně, když něco bolí, budeš na crossfit a bude tě bolet něco hodně víc, takže ti to vlastně přestane bolet. Taká medicína alternativní teďko. Přesně tak, takže guru vem, lavr, zdravotník, napište mi. No, zapnu čas a nebyla to. No, tyhle, amputovali mi nohu, bolí mě to. Tak pojď, pojedeš sneče. Tržená ruka, vole. Čumím, čumím. Ty vole, to je hálko, vole. Pojď. Nenadarmo se říká, že to je mlávr, se vždycky místo nasazení najde. Fakt, že neprojít tuto stěnou. Tyve, ty dávaj, vole. Víš? Potom skýrku, ty vole. Já mám taky vždycky pak, vole, tu krev v hlavě, vole. No. To je úplně... Na piču. Pardon. No, teď jdem LC jenom 30 vteřin každý. To je pohoda. Co? Jo, pohoda. Já čekuju butterfly, piču, a nic zase. Drží. Teď jde k nájzlu. Mrdá na to, pičo! Srdá ta kurva! Jo? Jsme teď. Dáme ještě jedno kolo. A ferty! Či je to penecí znova? No. Pípíčo. Tauno. Tauno. Já jsem do toho dal všechno. Já už nemám. To je vždycky nejlepší, když lidi pak zjistí, že je celý kolo ještě znova. To mám rád. Taky nemůžu. Neopomíjejte kor a břišáky. Ten pichý, ale dobrý, ty vole. Ty vole. No, voda. Ty vole. Dále ty mrtvoly. Konečně se zahřál taky. Budeme zvedat. Rakety, vole, tak jsme ho zahřáli. Si když proděláte koronu, tak to musíte zase rozdechat prostě. To je docela dobrá varianta na to. Hlavně když jsem viděl, jak Han vzal za skier, kde tahal 2200, tak jsme museli dát každý 20 kalorií. To nešlo, on to najel za 29 vteřin najel 20 kalorií. To si sami vyzkoušejte a pak poznáte, že to je nereálné. To je dobrý výkon, jo? Ty vole. To je brutal. Hlavně, ty si potom ještě šel další kola a něco si dělal. Ono to odjedeš, ale když potom ještě něco děláš, tak... Ne, tak to je jasný. Na těch crossfitových závodech vlastně každý vodko samo o sobě není zase tak extrémní, ale prostě dohromady v tom komplexu je to šílený, že jo?
Vydechneme. Sedneme. Počká, postavil si stativ, já to zapnu. My nemáme... No prostě nejsou prachy na kameramana, vole, no. Co se dělá teďku? Doba je zlá, no. A jsi vyhodili, vole, víš? Ale co trénink, to svěťácký. Dobré. Nejeli jsme žádný blbosti, vole, ty, butterfly a tak, takže to bylo super. Já musím vyzběhnout hned skořicový šnek, velmi výborný tady v Gymu. Ten je z Voltra a to je prostě tady si myslím, že nejlepší, vole, taková kavárna, restaurace, dá se říct, na tadyhle ty věci. Chodíme tam strašně rádi. Tam si musíme vzít balíček po tomhle výletu z Plzni domů. Aby jsme taky ukázali v Budějovicích. Takže komu se nechce jezdit do Voltra na město, tak si můžete stavit na bodech tady v CrossFitu a máte to. To je pravda. Ale co to? Ty jsi vlastně říkal, že se rozcvičil a dal jsi vlastně další trénink tvůj? Já teďko přišel kluci na lekci, takže já musím teďko si zacvičit konečně. Hele ne, ale tebe to překvapilo, ne? Že to byla taková pohodička, jako nebo super nějaký zvedání na úvod, pak trošku zase jiný věci, než jsi zvyklý dělat. Ne, tak během toho workoutu je to hrozný, že jo, samozřejmě, během toho workoutu je to strašný, protože prostě to kardio, to dechání během toho je hrozný, ale prostě chvilku po tom workoutu jsem jako v pohodě. Že dovedu si představit, že bych odjel třeba 2-3 workouty prostě, jako za ten den, jo, ale byl to extrém tadyhle, to upřímně. A co říkáš na tu týmovku, protože my jsme jeli 2 workouty týmový, kde vlastně jsme vždycky jeden musel zvednout a když to nezved, tak si čekal, než to zvedne ten druhý. No ještě, když jsem šel zvednout, tak jsem měl čas odpočívat. Takže to bylo dobrý. Je pravda, že já už jsem nemohl ke konci. Ale Hans to jel striktně, ten musel nazvedat třeba za to, já to schválně zkusím spočítat z kamery. Ty si musel za těch 12 minut dát třeba 60 striktních opakování na ramena. Jako, že jsi to vytáhl vždycky hop nahoru a to poslední opáčka bylo skvělo 10. Jako, já bych si to usnadnil, jenomže prostě mě to není příjemný jako to držet na těch ramenou a musel bych to jet fakt na hodně široko, abych si to dal na ty ramena. Takže jsem to prostě musel tlačit rovnou jako striktně. No, tak jsem si to udělal takový těžší, takže potom ty kliky ve stejně, ty byly šílený už. To bylo, no. To jsem tě chtěl zeptat, co ti nejmíň jako vadilo a co naopak nejvíc, jak jsme jeli ten skierk, ten si zabumbil, kettlebell snatch, kliky ve stojce a pak vlastně jsme jeli L-sit, jenom nějaká aktivace. To by docela dávalo, ne? Jako L-sit byl docela šílený, no. Co si budem povídat, jinak mě vlastně nevadil žádný ten cvik z toho, všechny byly dobrý. Ty trhy s tím kettlebellem, ty byly super, skierk, tak když tam jedeš 15-20 kalorií, tak se to dá. A kliky ve stojce jsou v pohodě, to normálně jako jezdím občas v tréninku. A L-sit je hrozný tohle, no. Výhoda je, že ty jsi prostě komplexní crossfiták, který může dělat úplně cokoliv, takže ho zaspamujte, ať jde na ty naše závody, ty vole. Ať to tam jde vyhrát, ať má ty 2 tituly v jednom roce. A nejsou price money, vole, na to seru. A tak to musíme udělat nějaký prostě, no. Když půjdeš, tak budou price money, jo. Musíš dát, vole, nějaký para crossfit pro kriply, protože já jsem skriplený už. A když půjdu s Kubou, tak on je taky takový jeblej na hlavu, takže musíme nějakou... para crossfit. Nějakou kategorii pro tyhle tělesně postižení. Ale vidíš, to si vlastně ty si říkal, že jsi para. A jak to teď vnímáš vůbec po tom zranění? Protože třeba na tréninku teď ti to nějak neomezovalo, ne? Vůbec to? Hele, vůbec ne. Prostě je to blbý, máš to jaký blbý pocit, ale trošku ta strana pracuje jinak, protože nevím, všímám si, že trošku ten latissim, tadyhle ten levej, jako pracuje trošku jinak, ale jinak jako tě to neomezuje v ničem, prostě ten bicák prostě funguje stejně jak předtím. Ale a co ten? Loglif trénuješ furt, nebo? Ne. Teď jsem se na to 3 měsíce vysral, protože jsem z toho byl zklamaný z gulčáku, takže jsem říkal, že to nechám chvilku bejt. Abych jako na to zase dostal tu chuť, tu motivaci prostě, jo. A když jsme vlastně přišli sem, tak si říkal, že pojem nějaký výrazy, že dáš 2 kila na hlavu, no, to už je denní chleba, ne tvůj? Ne. Hele, jako těch 170-180 je takový, že to vyrazím třeba z těch zatupé, jakože normálně. Ale 2 kila to už je máme PR-ko. A ze předu jsem vyrazil nejvíc 180 vlastně s grušou. To byl ještě pushpress, ne? Takovej, že si jen tak lehce pomohl nohama, aby se no, neřekl. No, lehučko a čistě jsem dal 170, čistě. Tyba, tak to musí, počkej, až přijede ten Klokov, tak to musíš dát vole 2 kila na hlavu, jak nic. Jenže Klokov, to je crossfiták, lidi. Klokov je největší crossfiták, takže vole. To jo, teď už jo, ty vole. Zrovna jsme se před chvílí o tom bavili tady, takže. Ten Klokov je neuvěřitelný, on to dá prostě z těch ramen úplně z takového mrtvého bodu. Já si to musím tak trošku jako
On to dává neuvěřitelně. A on dá hlavně kolik? 160 on dal, myslím? 160 Prytně. Při ty svý váze. On má do 110, no. 110. To je neuvěřitelný. Hele, a to mě teď napadlo, to, ty bys si mohl vlastně zkusit CrossFit Games Open? To je na příští rok, někdy v březnu to bude začínat, stejně jako Klukov to zkoušel letos. Je to 5 workoutů, každý týden máš jeden workout a můžeš se dostat do Ameriky na Gamesy. Co? Teď už mu to tam jede, ty butterfly vole v Americe. A teď už, a zítra, doubly. Chůze doubly. Po rukou, budu chodit do Lidlu nakupovat po rukou, vole. Ne, ale nějaký workout by si mohl pinknout a porovnat se s těma crossfitákama, vole. Hele, já si klidně dám nějaký workout, mě nevadí tady ty silový workouty, já jsem v pohodě. Prostě to je takový, aspoň trénink na války, že jo. Ale na těch crossfitových gencích, tam jsou prostě ty, tadyhle ty věci, jako maslapy na kruzích, to já nedám třeba. Jsou tam chůze po rukou, to nedám. Přes různý překážky, vidí. Ty double jako jasný chvilku jako pár jich dám, ale prostě nedokážu to jako tam naskákat 30 double třeba, to je ani hovno. Takže bych se na to musel zaměřit a to by mi vzalo spoustu energie a spoustu času od celových výkonů, takže. Aha. Dá se to vypilovat, když si vypiloval deadlift na skoro 400 kilo? No, počkej, ještě. No, 370 do 400 je ještě takový kousek, no. Ale jak se ti vlastně tady ještě cvičilo? Měli jsme to celý pro sebe, jsme se tady domluvili na takový symbolický hodince, viď? Ale my jsme se naběhli už hned, jak byla otvíračka, ty vole, tady se ještě makalo, ty vole, my už jsme tady s tím házeli. Takže mě se tady cvičí dobře, je to tady nový, je to tady navoněný, ty vole, nejsou tady žádný to, pumpičky, víš co, všichni tady zvedají, tahají, protože tady nejsou žádný stroje, jenom osy, takže super, dobrá atmosféra. Vybavení dobrý, je tu prostě všechno. Časem tu bude něco od Kingsboxu a bude to úplně top, takže... Ale ještě monolith, deadliftka, ty vole, jaký kotouče a bude to tady dobrý. Pecka, Hanzi, díky za trénink. Doufám, že se vidíme vole, na CrossFit Games našich. A tam ukážeš, jak jsi CrossFitě. Já budu s balíkem judge, vole. My máme tak to, vole, stejný styl, vole, skoro stejně vlasů. Vy to budete šéfovat, ano? Takže... Jsme skoro stejně starý. Vy mládnete všichni, jo? Teď už nám je přes 30, vole. Já už jsem taky, vole, master skoro. Hele, my jsme všichni masters tady. Kdy začíná to? Kdy začíná masters v crossfitu? 35. Tak já půjdu do masters. Za 5 let půjdu do masters a kámo, bude moje, ta kategorie. Ty vole. Končíme. Hans crossfiták, vole. Ty vole, vidíš to ten crossfit? Že prostě masters už je od 35 let. To seš v nejlepším věku a už je to masters. Je vidět. Co to je za sport? Nejlepší je, že fakt všichni jsou crossfitáci, to úplně na to sedí prostě. Že fakt, vole, každý sport je crossfit prostě. Je to tak? Tak se mějte, my jdeme na sushi a vidíme se v dalším díle. Vypneš to zase? A to je to. Kurva, ven co ty vole.